tak jsem pobědol, aby mě ta základní sestava Pepa Hominuič, Hláda Pospíš je zpráva Švárc, Krabine Prostředků, Krtek vlevo, v záloze Dukoň, Mároši, Kopenec, Bechínský, a vpředu ze začátku Rabušic a Jirka Hajs. Stejně fandové přijdou a vlajky zavlají, tribuna zaborácí. Jedna taková drobnost jeho života. Přátelé, když Karel Kroupa chodil do školy, tak se proslavil tím, že kabelu školními pomůckami kamarádovi vyhodil z okna a řekl, jestli tě má ráda, vrátí se.